Širák odhazuj v dáli. A z grácí tam leží on. Plášť zvolna spouštím, jenž mě halí. A ta sílu zní tělo sklo. Elegantně, jako sela. A hbitě, jako skaramuš, dej pozor, kde jsme mrmidom. Při poslání tě bodnu už. Svůj širák odhazuj v dáli. A z grácí tam leží on. Svůj plášť zvolna spouštím, jenž mě halí. A ta sílu zní tělo sklo. Já šílím. Mizí vše, když náhle na zdi zřím stín svého profilu. S tím nosem obrovským. Cože? Díky! Seňo, máš aspoň ještě jednu. Seňo, prosím tě, potřebuji si napsat, ale máma mi zarobila mobil. Tady máš těžku. Seňo? Rozešla se se mnou Monika! Cože? Monika? Stejně to byla kráva. Ale já měl Moniku rád. Tak já měl Moniku taky rád. Počkej, cože? Seňo. Ano. Jo, seňo. Dobře. Samozřejmě. Seňo. Zajisté. Seňo. Ano. Mým si ránem je, že jsem apatický. Nikdy nevím, co mám říkat lidem. A sice bych fakt chtěl, ale ono to prostě nejde. Možná jsem cynik. Svůj širák odhazuj v dáli. Svůj širák odhazuj v dáli. Svůj širák odhazuj v dáli. Thank you.
být šťastná. Tvářit se tak? Here's a little song I wrote. Tvořím si bariéru štěstí. Jak se cítíš? Skvěle. Jsi šťastná? Jsem šťastná. Nic tě netrápí? Netrápí. A nejseš někdy smutná? Nikdy. Jak se cítíš? Skvěle. Nic tě netrápí? Netrápí. Jsi šťastná? Nikdy. Jsi šťastná? Ticho. Jak se cítíš? Nic tě netrápí? Jak se cítíš? Ticho. Já nechci být nešťastná. Já nechci být jen šťastná. Nechci být jen šťastná. Takže ty nechceš být jen šťastná. Chci být sama sebou. Nechci se přetvařovat. Chci mít někoho, kdo mě pochopí. Kdo ho vidí víc než můj úsměv. Být před ostatními přehnaně šťastná. Tvořit si bariéru štěstí. Nepustit si k sobě nikoho. Mým si ránem je strach. Bojím se ostatním říkat, co opravdu cítím. A proto se snažím vypadat přehnaně šťastná. Svůj širák odhazuji v dáli. Kluci? Kluci? Já mám rande. Vypadáš příšerně. Na ní nemáš. To nedokážu. Jsi neschopný. Jsi hrozný lůzr. Jsi nikdo. Bez!
vidět. Taky mi. Dalšího vítka. Taky mi. Taky mi. Vy věci. To je hromada. Vyčesáte. Veterináři. Vyčesáte. Ovínka rozbírat. Či nebýt. Psa. Že neučíš se. Víte co, úplně nejvíc reperský místo v České republice. No? Prostě jo! Prostě jo! Počkej, povička, mám jenom, počkej. Víte co řekne, zavědělec, když hledá svůj traktor? Kde je můj traktor? Ty jsi hustej, jak pír na dvou. Co je to pík? On neví. Já nevím. 3,141592653589. Ochráním tě i v nebezpečí. Spolu nám to bude slušet. Už nikdy nebudeš sama. Na rukou tě budu nosit. Vezmu si tě. Šimít, kamarádky. Půjdeme do akvapa. Půjdeme do kina. Půjdeme nakupovat. Půjdeme do salonu. Uděláme si nechty. Půjdeme na zprostřené. Pojď za náma. Tak se rozhodí sama. Rozhodněte! Mým sránem je, že se nedovedu rozhodnout. Nevím, co je nejlepší. Váhám. Bojím se přijmout zodpovědnost. Tak už se konečně vykvákni! Ježíš, se mě nechybej. Ale ono to není zase tak... A co ty tady stojíš jako první? Cyrano z Bergerac, poslední z rytířů. Trochu pyšný navenek, ale opravdu spíš bázlivý. Rozpor. Co si myslíme? Jak si myslíme, že vypadáme? A jak nás vidí ostatní? To rozpor. Boj se světem. I s vlastním já. Každý z nás je tak trochu Cyrano. Každý z nás má Cyrana v sobě. Že je to zbytečné? Vidíte? Vím to též. Je vždycky krásnější. Co zbytečné to jest? Cokoliv se hemží tu. Aha. A už je chce stát. Jen stůj. O, stůj! Předsudky. Podlosti. Kompromisy. Slabosti. Vědět o své slabosti je dobrá cesta, jak se nenechat zaskočit. Rytířský zápasy sám se sebou. A co je váš, Cyrano? Made my way back home.
jsem měl za mnou.